de fotit cukra. Jste nutrie. Čape. To no. Jsem čape. Velký nutriák. Si nesmíme dávat tak velký kousky. Oni mají blány na těch nožičkách. No. Mají blány. Jsi nějaký prostý no, ty když říkáš. Mám odkrvený nohy. Ty jdeš po mně. Nadar. Nekousneš mě, že ne? To je trochu káže. Pojď. Nutriáku. Jak si to vždycky jdou jíst někam k sobě. Se mě dotýkají zubama. Ne, on jde po mně. Dej si mobil. Mobil, dej si mobil. Nedávej mobil. Budeš na Facebooku, založíme ti to. Místnost. Big nutriák. Potom jde normálně. A už jde pryč, už má dost. A ještě jí. A chodí ke mně. Ty jsi hnodnej. Takže jsi blízko. Nutrie nejsou fotogenický. Jenom trošku. Ať? Musíš trávat níž. Ne, já chci, aby to panáčkova. No. Ne, tady šlo hned celý rohlík. Víš? Dvojnásobná nutrie. Vidím jí tvým telefonu, je to svým telefonu. Tak to je trojnásobná, ne? Potom. Nebo počítáš jenom ty... Jenom... Tohle je ale fakt nenechrané. Ale nechoď po mně. Útok! A fakt ošklivě kouká, ty, to zvíře. Musím ti to říkal, že mají zlý očička. Co chudák, tam je malá nutrika. On se ještě bojí. Malá nutrika. Tam sbírá malý drobky. Máme to kače nám taky. Máme to strašně moc. On to spořádá, ale... No, ještě půjdeme dál? Kdybychom mohli. Třeba půjdou za náma. No, pojď. Udělej, hop, udělej. Au! Děkuji. Jo. Tak. Au, ale to už začíná být nebezpečný. Tak jdem na další, nebo tyhle prasknou. Jsou tlustý jak prase. Au! Fuck. Ukáž. Máš tam mě? Nemám nic. Tak má to jako zoubky, že? Já jsem to házel podle mobilu. Tak. No, tady. Au! Nechoď mě po ruce. Necháváš kousnout. Není v
by na toho zvířátka. Udělej panáček, udělej hodný nutrient. Vyfoď to. Já to natáčím na video. Hodná nutrie. Prdele. Nedáš, kousne si. Tam jde po tobě druhá. A tady po tobě, ale. Jo, tak vyděsila. Ve mě nekousla, ale... Jako, zasyčila. Jako hej. A je už po tobě zase. Nebude po mně? Po mně. Ne. Tady. Prdele. No, prosím. Jsou nějaký odrzlí. Takže tady každý přikrmujeme. Kačeny. Tam nevidí tak vysoko. Ty tam tu ruku strkáš, tak se dí. Jdem na další. Ty pokoušou. Je tam to kachňátka. Je, kachňátka. Kačeňátka. A šlapem tady v sáčku. Jo, já tam ještě hodím zbytek rohlíčku. Ne, do toho promočeného sáčku. Jo, to nevadí. Pro nutrie je dobrý. Tak čau, nutrie.